Tak a moje přítelkyně se rozhodla, že nechá proběhnout koníky. A koníci se taky rozhodli, že nebudou poslouchat Niky. Ty hajzle, říká Niky. Ej, more, povedz něco pekného! Jaj, vraj má lubi. Tak, můj poklad se momentálně na to s povedaním, slušno povedať, vysral. Kujem, dobré. Tak pojď poklad. Hajzli. Čauky, vítejte u dalšího videa a dneska to bude deník hříběte 2. Protože dneska bude mít už za 2 dny 1 rok, tak jsem se rozhodla udělat druhý deník hříběte a povědět vám, co se změnilo od toho, co přijela. Už vůbec není plachá, když k ní jde kdokoliv, tak se nebojí, stojí na místě, nechá se pohladit. Předtím, když přijela, tak nenechala k sobě přijít absolutně nikoho, ani ostatní koně, nikoho, ani mě, mého přítela, prostě nikoho. Všech se strašně moc bála. Když ji čistím, tak je to úplně v pohodě, můžu se ji všude dotýkat na nohách, na břichu, na hlavě. Můžu ji bez problému zvedat kopyta, čistit ocas a hřivu. Když Denča přijela, tak to vůbec nebylo možné. První čištění, ježiš, já jsem ji snad vyčistila asi jenom hřbílkem, protože ona se furt hýbala, nechtěla vůbec stát na místě, bála se mě, bála se toho čištění. Ale teďka může to úplně super. Může jí zase jí může čistit prostě kdokoliv, kdekoliv, jak říkám, nevadí břicho, nohy, kopyta zvedá úplně v pohodě. Když jsme pro ně jeli, tak bývalý majitel mi sdělil, není to žádný mazel, nebudete se s ním mazlit, je to prostě samotář, jenom stojí a takhle. A když přijela, tak byla opravdu taková, s nikým se nebavila nic, ale teďku mi, že to je totální mazlík. Ona miluje drbání všude, nejvíce na zadku a na krku, ale prostě po celém těle, když ji drbete, tak ona dělá prostě prostě je úplně zlatá. Podle moje knížky, kterou jsem ukazovala v jednom z videí, jmenuje se to nějak práce ze země nebo takhle, tak jsme začali další kapitolu a to je snižování strachu z biče. Takže za chvíli tady uvidíte videa ze včerejška, jak jsem začala pracovat vlastně s tušírkou. A různě jsem začala kolem Denči máchat, začala jsem používat tu šírku při ustupování, což jsem předtím nepoužívala. Víte na videích, tak Denča byla úplně v pohodě, vůbec jí to nevadilo, nezdrhala, neplašila se. A přesně tady toho chci docílit, vlastně naučit jí všecko tak, aby se toho vůbec nebála ze začátku, ale aby si na to postupně zvykla a nemusela se mě bát, nemusela před tím bičem ani před ničím jiným zdrhat. A byla prostě vždycky v pohodě, když jí chci naučit něco nového. Pojďme přímo na videa od koní. Čauky, vítejte u dalšího videa a jedeme ke koním s mým přítelem. Ahoj, ahoj, takže chystáme se konkrétně tam. Tak jo, zatím. Dneska s Deniskou začínáme se snižováním strachu z biče. Tak uvidíme, jaké budou její první reakce. Přišli jsme ke koním. Jsou chvíli tady na nové trávě, pěkné zelené. A už jsou všichni úplně přežraní. Už se jim skoro ani žrát nechce. Vzadu leží Deniska, která tam nynka, vyvaluje se. A úplně si to užívá. You never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could.
holky nemají co dělat a momentálně celou dobu skýna se houpají. Se houpají. Prostě se skýna houpají. Kde jsme momentálně na Milíkově? Ano, jo, tatínku. Cero, jak bylo dneska? Manželko? Perfektní. Zas máme veselé historky z natáčení. Tak já. No já. Čauky s mojí dcerou a s manželem. Jsme byli právě v kině na knize džunglí. A teď jsme všichni spolu na hřišti. Čau, řekni Lucko. Čau! Teď jsme na kalatači! Lucko, jdu se. Mama! Jo! Bože. A je mi úplně špatně. Dnešní den. A dal to nepřečtu. Ký. Ně. Kuba udělal haček na dno a je na to. Dnešní den v kině. Lucko to strašně baví. Ona mi tam bude doma, ne? Bude nevím. On je moc těžký. Dneska holky nemají co celou dobu dělat, tak dělají hlouposti. Ze všech stran, ze zadu i ze předu, dělají pořád tu samou a samou věc. Že se pořád houpou. Já tě kopnu. Nesmíš. Ne, to je můj manžel. Jo. Ale to má bylo kapný. Hej, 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 hej. Nejde. Jak nejde? A napište mi prosím do komentářů názor na moje slunečnější brýle, protože mému příteli se strašně nelíbí. Jestli se vám dnešní video líbilo, dejte like. Odběr určitě pište komentáře, ptejte se na různé otázky, co by vás zajímaly. Zase příště, čau.